Koukej z vajíčka, už klube se ven hlambička. Malá šedá, to neuvěří nikdo z vás. Má být jak sluníčko, žlutou barvou na tričko. Věci se však dějí, všichni se mu smějí. Malé šedé, moudré kačátko, nebuď smutné, svět se opravdu jen tváří, že je zlý. Malé šedé, jako koťátko, není nutné ztrácet víru, vždyť celý, celý dvůr tě má rád. Šedá myš, kterou v díře nevidíš. Tohle věru neuhodne nikdo z vás. Když kreslili ho na papír, bylo jako netopír. Takže diváčku překvap nás, že ukáže nám jenom čas. Malé šedé, moudré kačátko, nebuď smutné, svět se opravdu jen tváří, že je zlý. Malé šedé, jako koťátko, není nutné ztrácet víru, vždyť celý dvůr tě má rád. Tučňák Nanook. Jsem tak rád, že s naším lesem je všechno v pořádku. No jo, ale to nejhorší teprve může přijít. Co tím myslíš, Vicky? Vysvětli mi to. No, například můžou přijít bouře anebo silné deště. Myslím, že známe i horší nepřátele. Třeba termity, ty jsou fakt nebezpeční. Počkej, já myslím, že nejnebezpečnější jsou pro les odpadky a lidské stroje. A jaké lidské stroje? Třeba na orání a bourání. Ale proč? Co ty stroje všechno dělají? Prostě zničí úplně všechno, co jim přijde do cesty. A už někdy náš les zničili? Ne, ale jednou už tady byli. A co se tehdy stalo? Uslyšíte o tom v dalším příběhu o ošklivém káčátku. Ano, slyšet. Tak dobrá, všechno začalo v jedno všední ráno, když zvířátka vzbudil podivný zvuk. Slyšela jsi to, co to bylo za divnou sirénu? Tady a sirény? To se muselo stát něco vážného. Mariano, honem, jdi se podívat, co se děje. Vždyť ještě moc mrzí. Už ani slovo, Mariano. Koukej se tam jít podívat, rychle. Zase se nevyspím. Policie, musíme se jí zbavit. Když jsem chtěl začít kokrhat, ozvala se siréna. Mariano, a není to nějaký nový způsob kokrhání? Ale to opravdu nedělám já. Co se děje? No, to kdybychom věděli. Co se děje? No, právě to říkám, Pluto, nic nevíme. Vůbec nic. Co se to děje? Stalo se něco? Ne, zatraceně, přestaňte se pořád vyptávat, nikdo z nás nic neví. Uklid byt, blasy a rychle, musíme na statek. Dobře. Honem! To snad ne! Řekla jsem uklidit, a ne abys tady dělal svinčik. Nechápu to. Pospěšte si s tou klecí. Už to víc nejde, je strašně těžká. Tak, a je to konečně. A teď nám nic nedokážou. V lese zatím pokračovalo všechno tak, jako každý den. Mravenečci pracovali pilně, ptáčci krmili své děti, ale najednou... Co se to v tom lese děje?
Nezačala třeba válka nebo tak něco? Já myslím, že to nic nebude. Ale bude to něco divného. Nelíbí se mi to. Co je tohle vůbec zač? Teda, co to tam dělají? Musím to zjistit. Prodávají náš les. Musím všechny na statku rychle informovat. Mě nikdo nebude nic bourat. Budu ho bránit vlastním tělem. Jenom nemám moc síly. Vidíš tu bednu, Resbaladíso? Třeba bude plná pastelek. To ne. Já si představuju, že je plná křupavých hamburgerů, Resbaladíso. S tolika hamburgerama bysme přece mohli pořádat banket. A přestaň, dostávám příšerný hlad. Co to je? Vypadá to, že je to jedlí. Zkusíme to chytit. Tomu se nepodaří utéct. Tak jo, šéfe. Já mám hlad. Zkusím si ulovit rybičku. Nevím, proč jsem si byl jistý, že to takhle dopadne. Mám všude vodu, šéfe. Ty seš ale vážně totálně neschopnej. To není pravda. Dokážu chytit všechno, co chci. Vážně? Tak mi to koukej ukázat. Dívejte, zvládnu to jednou rukou. Ať mě kouká hned pustit. Tak co, podařilo se mi to? Ha? To je ale nevychovanost. Klidně si spíte. Ahoj kamarádi, děje se něco strašného. Představte si, že u lesa je cedule, že les je na prodej. Viděl jsem nějakého realitního makléře, který tam přišel se svými kolegy. Vzpomínám si. Také jsem je zahlédnul. Říkali něco o tom, že pokud se má les lépe prodat, je ho nutné trochu vykácet. Mám strach, že se proto asi nakonec rozhodl. Chtějí prodat les? Co budeme dělat? No, asi bychom si měli jít zabalit. Musíme odejít jinam. Jenom klid, děti, nikam nepůjdeme. O tohle se nestarejte, to je věc dospělých. My všechno vyřídíme. Tak tady je. Ten je ale hnusnej. Tentokrát neuteče, dívej se. Kvůli tomu dvorovi máme jenom problémy. Hele, nech těch keců a dej mi jednu bombu. Je mi líto, šéfe, ale bonbon už nemáme, šéfe, bohužel. Já nechci bonbon, ale chci bombu. Aha, tu máte. Ale kam jdeš? Já už tyhle pokusy znám, raději se zdechnu. Tentokrát to vyjde. Co je zase tohle? Je, moje žvejkačka, co jsem hledal. Co žvejkačka? Šéfe, dejte mi tu žvejku. Nevidíte, že ještě není vyžvejkaná, šéfe? Něco! Zase ty! Konečně si ji můžu dožvejkat. Myslíš, že toto budeme muset opustit? Asi ano, Niko. Vy kachny můžete létat. Určitě odletíte s rodiči někam daleko a už se spolu nikdy neuvidíme. Ale já nechci, abychom se rozešli. Nebuď smutný, určitě něco vymyslíme, ošklivko. Věřím ti, jsi můj nejlepší kamarád. Nechci tě ztratit. Já jsem taky zůstal sám. Kdo jsi? Nikdy jsem neviděl takové zvíře. Jsem tučňák z jižního pólu a jmenuji se Nanuk. A co děláš tady, Nanuku? Obchodníci mě chtěli prodat do jedné soukromé zoologické zahrady, ale když mě unášeli na lodi, chytila je policie a oni mě z té lodi shodili zpátky do vody, protože krást ohrožené druhy zvířat se nesmí. Tak jsem tady. Musíme něco udělat. Na statku něco vymyslíme. Pojď s námi. Jenomže s tím nám teď nikdo nepomůže, protože všichni řeší ten prodej lesa. Mám nápad. Zatím se schováš někde tady v lese. Ničeho se nemusíš bát a my ti v noci přineseme alespoň něco k jídlu. Pojď, pojď, Niko. Tak večer, ahoj. Kvůli tobě teď nemáme co jíst. Já mám co jíst, šéfe.
Prosím tě, tak mi řekni co? Kokos. Kokos takovej, blaf. No tak, když myslíte, že si najdete něco lepšího, šéfe, no tak jo. Co je tohle? To teda nevím. Zkusím to jinak. Spletl jsem se. Můžeš mi laskavě říct, ty hádě, co se to v našem lese vlastně děje? Povídej! Chtějí pokácet celý les, musíme rychle něco vymyslet, nebo přijdeme o střechu nad hlavou. Musíme rychle vymyslet nějaký plán, jinak o náš les přijdeme. Navrhuju, abychom jim poničili ty stroje. Ano, já bych jim vyhlásil válku. Když je napadneme, přijde jich víc. Já mám strach. A co kdybychom ten les koupili? Tak předejdeme násilí a les zůstane náš. Jediný řešení je válka. Máme tu návrh, takže budeme hlasovat. Kdo je pro to, abychom ten les koupili? Dobrá, plán byl většinou schválen. Ale musíme zjistit, kolik peněz za něj chtějí. Jenom klídek, já už to nějak zjistím. Ale také musíme zamezit dalšímu kácení. Sixto a Calixto nachystají nějaké pasti. No výborně, jdeme na to. My to zařídíme, to bude úplná maličkost. Když se do toho všichni dáme, zbavíme se strojů a shromáždíme všechny potřebné finance. Jo, tady je tak krásný klid. Páni, co to tady dělají? Pořádně tu síť utáhněte, ať ta past funguje. Je, to je krásná houpací síť. Oh, Calixto, netahej tu síť. Sixto je horší než malej kluk. Musíme vymyslet, jak dáme dohromady ty peníze. Je to myslí lépe s plným žaludkem. Ještě, že myslím na všechno. To je ale krásný dortíček. Přineseme nějaké kmeny, abychom měli na čem sedět. Ano, ano, jdeme pro ně. Ale co to vidí moje oči? To je krásný dortíček a zrovna mám takový hlad. Je to možný? Ty jsi to snědla všechno sama. Já ne, ty jsi měla hlad, že? Poslala jsi mě pryč, abys to mohla sníst. To mám ale pěkně prolhanou, sestřičku. Ty jsi zase pěkně závistivá. Jo, a víš, co seš ty? Hrašice, hrašice. Jak se mě opovažuješ urážet? Já mám hlad. Ty máš vždycky hlad, Niko. Jenom jsem trochu přemýšlel o tom jídle, co neseme. To je jídlo pro Nanuka. Víš, jak ten musí být vyhladovělý? Niko, nezaslechl jsi náhodou Sixta a Calixta? Ano, jde to odtamtud. Ty jsi si začal. Nebudeme se do toho plést. Ty jsi ale drzá. Ty jsi drzá. Taková situace a oni se hádají. Takhle les nezachráníme. Víš, to asi nejspíš dělají ty nervy. Vždyť můžeme přijít o les. Jenom klid, ošklivko. Pravý čas budeme všichni držet pohromadě. Zahrajeme si něco? Ne, my musíme sehnat peníze. Znám místo, kde jich je spoustu. Cože, a mohl bys nám to místo ukázat, Nanuku? Ano, ale nejprve musím trochu něčeho sníst. Přinesli jsme ti spoustu jídla. Jídlo! Teda, ten tučňák toho spořádá víc než já. A nebude ti špatně? Strašně dlouho jsem nejedl, jindy jim daleko méně. Ale co to vidí moje oči? Oškrivka a Niko a s nima nějaký divný zvíře. Ahoj, kluci! Kdo pak je váš nový přítel? Tučňák Nanuk pomůže nám zachránit náš domov. Pospěšte si, kluci, přidejte. Vydržte, už jsme blízko. Tak to přeju hodně štěstí. Všichni na pomoc Ošklivkovi, Nikovi a jejich příteli zachránit náš les. Slyšel jste Zeppelina, šéfe? Ale já jsem ho chtěl sežrát. Bez lesa nebude co jíst. To tomu tučňákovi musíme pomoct. No, to jste řekl hezky, šéfe. Pozor, Ošklivka, Niko a ten tučňák míří na plán.
všichni na pláž! Pojďme rychle na pláž. Pospíšte si, kluci! Mám chuť na čerstvý masíčko. Slyšel jste ho, šéfe? Jo, jasně, že jsem ho slyšel. Musíme mu to překazit. No, to je jasná věc. Dávej pozor. Puste mě. Mlča, spolupracuj. Už jsme skoro tam. Dneska si pěkně pochutnám. Já ti ukážu. Kde jsou? Myslím, že zmizeli někam pod vodu. Koukněte se, taková zima a lidi jezdí na surfu, šéfe. To není surf, ale žraločí ploutě. Chudáčkové, teď je ten žralok sežere. Mám o ně strach. Přidejte, kamarádi, přidejte do toho. Moc krát děkuju. Přestaň křičet a pomoz nám. A co asi dělám? Nevíte, že podpora má léčivé účinky? Přijíždí nějaký stroj. Rychle, musíme zakrýt tu pas. Doufám, že tam spadne. Podařilo se nám to. Ale dostal se z toho. Ještě je nikde nevidím. Ahoj, kluci, jak se máte? Co tady děláte? Proč pak nejste v řece? Utekli jsme. Nějaké traktory tam rozrývají zem. Pomozte nám. Brutus chce sníst ošklivku. Kdože ho chce sníst? No, Brutus, ten žralok. To je ale zlořád. Jdeme mu v tom zabránit. Chudáci, sežere je taky. Ten jedinej se pořádně nají. Abychom mohli zničit ty stroje, je nutné dát na zem nějaké kameny. Chápete? Jdeme na to. A co kdybychom dali přes cestu strom? Ať vás to ani nenapadne, hoši. Musíme je zničit nějak jinak. Už je tady. Je, ale on nemá pneumatiky. Ten se bude divit. Jasně. Já ho vidím divně. Co se to tam asi děje? Myslím, že asi nic dobrýho. Snad to půjde otevřít. A je to! Tohle bude stačit. Seseru vás. Co to děláte? Tohle je pro tebe. Vidím to černě. Žralok je sežral. Vy dva nejste vůbec žádní optimisté. To je hrůza. Dokázali jsme to. Už nevím, jak ho zastavit.
Pak to musíme zkusit nějak jinak. Vemte si dřevo. Zmiz odtud. Slyšíte mě? Ano. Zastavte práci a vraťte se. Řekl jsem zmiz odtud. Kdybych to neviděl na vlastní oči, tak bych tomu nevěřil. To jo, neuvěřitelný. Koupili jsme les, zachránili jsme ho. Díky Nanukovi jsme našli poklad. Jsme tak rádi, že jsi tady. Ale moc se mi stýská po mé rodině. To chápu, ale máme tě moc rádi. Jenomže jižní pól je moc daleko. Nemusíš chodit až na pól. Ale musím, chci se tam vrátit. Chceš se setkat s dalšími tučňáky? Tak řekni, chceš? Jistě, chci znovu vidět svou rodinu. Já myslím, že ti v tom můžeme pomoct, Nanuku. Ale, děláš si ze mě legraci? Ne, ale nedaleko odtud jsem viděl velký ledovec. Já jsem žil s rodinou na velikém kusu ledu. Kéž by to byl on, to bych byl rád. Je jen jediný způsob, jak to zjistit. Létáš rád? Já nevím, ještě nikdy jsem to neskoušel. Tak teď si to vyzkoušíš. A vy také, hoši. Tak rychle pospěšme. Šťastnou cestu. Šťastnou cestu. Už jsme skoro tady, budeme přistávat. Tati, mami. Chlapče, konečně jsi se vrátil. No a my už bychom měli vyrazit zpátky. Nikdy ti to nezapomeneme. Moc jsi nám pomohl, Nanuku. Děkujeme, že jste nám přivedli Nanuka. A domů. Zbohem, přátelé, zbohem! Podívejte se. Co pak? Horrendus plhá na pálmu. Že bys z něj byl vegetarián? Aspoň nás nechá na pokoji. Kokosy se loupou takhle. A jí se jenom vnitřek, šéfe. Já ty kokosy nesnáším. Vidím, že mu moc nechutnají. Škoda, mohli jsme mít konečně klid. A tak se díky Nanukovi mohla zvířátka v klidu vrátit do lesa. Teda to byla ale napínavá historka, Mitriány. Snad k nám ty stroje nepřijedou. Myslím, že to nám nehrozí. A o čem bude příští příběh, Mitriány? Vážně to chcete vědět? No, tak dobrá, já vám to povím. Příští příběh bude velmi pestrý. Uvidíte, jak se Horrendus a Resbaladízo budou snažit pochytat káčátka, protože na ně budou mít jako vždy zálusk. A káčátko zase všechny zachrání, víte jo? A mezi tím bude lesní medvěd také hledat něco k snědku, ale pro malé medvídátko. Je, medvídátko, já si na něj pamatuju. Jo, to je ten nenapravitelný uličník. A tohle malé medvídátko se potká s těmi dvěma zlouny, kteří ho budou chtít chytit na místo malých káčátek. Oni ho budou chtít sníst. A kde pak? Budou chtít, aby ho jeho otec zachránil a dal jim výkupné. Jenomže to se budou muset o malého medvídka postarat. A jak víte, postarat se o malé děcko není žádná legrace. A co udělá táta medvěd? Moc se rozčílí, ale to vám povím až příště. Kačátko, ty malé šedé kačátko, ty budeš krásné zakrátko, tak buď na sebe pyšné. Vždyť spoustu kamarádů máš a každý má tě rád. Jsi moudré a silné, zvláštní i pilné. Kačátko, ty malé šedé kačátko, ty budeš krásné zakrátko, tak nebuď víc už smutné. Život není až tak zlý, když někdo má tě rád.